pak ty 3 oblouky uděláte na všechny strany. Takhle to pak to dáte takhle 2 čáry. Můžete si zastavit to video, aby se stíhali některý. Tak. Ale si dejte čáry, ale než se tam dáte, stop. Ta první je černá, jo, počkejte, ta první je černá a ta druhá je modrá a ta třetí je červená. Nezapomeňte na to, jestli to chcete vybarvit, tak to udělejte, jak jsem řekl. Teďka jdeme na botičky. Počkejte. Počkejte. Takhle. Tohle můžete dát pryč, protože to černý, to je špatně. Jenom tohle to vnitřní, takhle. Tohle a tohle to ne. A můžete to udělat i na druhém botě. Jestli to máte, tak na to první dejte 4 čáry, ale doprostřed ne, tam udělejte mezeru. Až to budete mít, ty čáry, tak hned vám to ukážu. Tak si přidejte tohle. Jo, přidejte si takovouhle věc. A až tu věc budete mít, tak začneme na obličej. Jo? Můžete začít s očkama. A něco vám řeknu. Nechte tam takhle trošku mezeru, protože tam něco přijde. Ale na druhém to udělejte celý. Až budete to mít, tak přidejte si nos, takhle. A pak přidejte takhle nějak pusu. Přidejte jazyk. A očím dejte tohle a ještě 3, takhle dejte. Takhle by to mělo vypadat. Pro některý, kteří to tak nemají, tak to nevadí, můžete to tak udělat. A tady, jak jsem řekl, že je tam mezera u toho oka, tak ono tam je takovou oranžovou, béžovou, tak tam je taková čárka. No, takový oblouk. A má to 3 tečky, ale není to černý. Já to jen tak dělám. A jestli to takhle máte, tak jestli chcete ruce, tak tady, jak máte ten prostřední na straně, přidejte tohle. Pět prstíků. Jo, a
Poradím vám používat poska, to jsou dobrý fixky. Používat poska, to jsou dobrý fixky. A hej, lidi, ona ta neměla místo, takže teďka další část už tam neumím si dát a nejde mi to, takže jako to je klid videa. Teďka jediný bude ta muzika, takže můžete skončit video, anebo ještě čekat můžete nějak 2 minuty, než skončí ta písnička. Welcome to the agency. You come highly recommended. This is your hideout. Buy the battle pass to recruit this team of agents. Meowscles, a feline enforcer that can take some serious licks. Midas, a mastermind with the golden touch. Maya, an elite specialist that becomes uniquely yours. And more.